Gut für dich. Dort kommst du. Mir přišlo. Ja. Tak já ti pozmu. Já ti pozmu ten job. To lidi, zdravím na stream. A čem je light? Jo, já se vezmu. Ok. Jo, dva jsou, no. Kvalita, ty vole, on to ještě spadne. On si dým. Really? Hej, ty vole, teďka, jestli budu mít fialovej. Ty vole, tak. Máš štěstí.
Přesně taky kla. Kdy taky kla? Storčete. Jo, okej. Jsem tu. Yes, mám juggersky. Calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Oh, spadla bych je na četem. Snapím s kamošem. Thank you.